Tak vážení hosté, vítám vás na naší školní akademii. Sešli jsme se, abychom společně oslavili 25 let od založení školy. A úplně na začátku bych chtěl pozvat k sobě nahoru pana starostu, inženýra Miroslava Kopečného, aby nám něco krátce řekl. Dobré odpoledne, vážené dámy, pánové, vážení hosté. Dovolte mi, abych se také s blahopřáním přidal za město Kopřivnice. 25 let je přece jenom dlouhá doba a základní škola svaté Zdislavy si za tu dobu vydobila pevné místo v soustavě základních škol města Kopřivnice. A to nejenom pro svůj nestandardní a kreativní přístup ke vzdělávání, ale také k té činnosti jakoby nadstavbové, mimoškolní, jejíž výsledky uvidíte určitě za chvilku v akademii, která je pro vás dneska připravena. My si této činnosti a vůbec toho, jakých výsledků škola dosahuje, velmi ceníme a budeme rádi, pokud škola v tomto trendu nastoupeném bude pokračovat také dále. Dovolte mi tedy, abych poděkoval vedení školy, především tady panu řediteli Pavlu Jankovi, za výsledky, které stabilně dosahuje jednak v oblasti vzdělávání, té mimoškolní výchovy, samozřejmě pedagogickému sboru, který na tom má velkou zásluhu, a chtěl bych jim popřát do těch dalších let, možná minimálně dalších 25 let, aby se jim dařilo stejně, nebo líp, a aby neustále zvyšovali úroveň vzdělávání v městě Kopřivnici. A při této příležitosti si dovolím panu řediteli předat poděkování starosty za kreativní přístup ke vzdělávání a významný přínos kopřivnickému školství. Dalším hostem, který ovšem pro zaneprázdněnost se z dnešního slav omluvil, je František Václav Lobkovic, náš otec biskup. Myslí na nás, poslal nám pozdrav. Já bych ho s dovolením tady přečetl. Vážený pane řediteli, milí žáci, milí přátelé, s velikou radostí se obracím na vás tímto dopisem. Slavíte krásné 25. výročí založení základní školy svaté Zdislavy Kopřivnice a já chci upřímně poblahopřát. Jsem rád, že škola žije, že čtvrtstoletí plní své poslání a věřím, že má mnoha další krásná výročí před sebou. Děkuji všem, kdo v nelehké době plné zmatku a poloprav se snaží s láskou ujímat se nejmenších a přivádět je k pramenům poznání pravdy. Kéž v mozaice jejich života, který se před nimi otvírá, je vaše škola vždy jasným stavebním kamenem, základem, ze kterého budou čerpat po celý život. Přeji vám mnoho božích darů v odpovědném poslání, mnoho radosti při službě dětem i vědomí osobní spokojenosti, že veškerou námahou i obětí se účastníme na poslání toho, který je cesta, pravda a život. Bůh vám žehnej, biskup František Václav Lobkovic. Vítám samozřejmě taky vás, rodiče, prarodiče, vítám všechny hosty, přátelé naší školy. Máme ideální počasí pro toto setkání, je tam škaredě, co bychom dělali venku. Na druhou stranu silnou konkurenci v hokeji, který neuvidíme. Kreativní žáci, ale i rodiče
navrhli, že bychom dali tady na bok plátno a paralelně vysílali hokej, tak to je tak jenom pro zasmání. Myslím si, že slov bylo dost. Čekají s nás děti, které si pečlivě připravovali svoje vystoupení. Přeji vám pěknou podívanou. Přejeme ti, ať si místem, kde působí Bůh, otevírá srdce a pomáhá nám stát se lepšími lidmi. A nyní vás pátá třída zve na country show.
Milá škola, přejeme ti, ať jsi stále krásnější, ať tomu, co máš uvnitř, nikdo neobližuje. Dostáváte rádi pětky? Že ne? A umíte se správně omluvit? Ne! My taky ne. Proslechněte si, kolik výmluv si pro vás přichystali žáci druhé třídy ve svém vystoupení s názvem Ne, pětku ne, já jsem v tom nevině. Zvonička, ve zvoničce
Zvoneček ve zvonečku, ovečka. Žáci první třídy vás zvou na vystoupení, ve kterém bude spousta oveček a taky beránků. Ať se vám naše vystoupení líbí. Ovečky, a je konec pohádky, ha, ha, ha. Na louce komáček
slova. Přejeme ti, ať jsi místem, kde je nám dobře a kde máme dobré kamarády. Pozor, právě připlouvají nebezpeční piráti z Karbiku. Pojďte s nimi na dobrodružný průzkum tajného ostrova. Přejeme ti spokojené učitele i žáky. Buď mým bratrem, buď mou sestrou. A to ne před písemkou. Naše vystoupení je o tom, že společný tanec je lepší než hádky. Thank you.
hard for me to understand why we pull away from each other so easily, even though we're all walking the same road. Yet we build dividing walls between our brothers and ourselves. But I don't care what label you may wear. If you believe in Jesus, you belong with me. The bond we share is all I care to see, and we'll change the world. And say, you're my brother, you're my sister, so take me by the hand. Together we will work until he comes. There's no foe that can defeat us. We will walk in side by side. As long as there is love, we will stand. Vyběhli ven. Všichni, kromě Lucinky. Ta se pozdržela, protože jí napadlo, že by možná stálo za to otevřít dveře té skříně, i když si byla skoro jistá, že budou zamčené.
k jejímu překvapení se otevřely celkem snadno. A ven se vykutálely dvě kuličky proti molům. Když nakoukla dovnitř, viděla, že tam visí několik kabátů, většinou dlouhých kožichů. Lucinka se všeho nejvíc na světě milovala vůni a dotek kožešiny. Okamžitě do skříně vlezla, vmáčkla se mezi kabáty a otírala si o ně tvář. Dveře nechala otevřené, protože věděla, že je pěkná hloupost zavřít se ve skříni. Byla tam skoro úplná tma a ona natáhla ruce před sebe, aby nenarazila nosem do zadní stěny šatníku. Udělala ještě krok, pak dva a tři kroky a celou dobu čekala, že špičkami prstů nahmatá dřevo. Ale pořád nic necítila. To ale musí být obrovská skříň, pomyslela si Lucinka. Pak si všimla, že jí něco křupe pod nohama. Že by další kuličky proti molům? Podivila se a sklonila se, aby to ohmatala. Ale místo, aby ucítila tvrdé hladké dřevo na dně šatníku, dotkla si něčeho měkkého, sypkého a velice studeného. To je divné, řekla si a udělala ještě krok nebo dva dopředu. V zabití zjistila, že to, co se jí otírá o tvář a ruce, už není měkká kožešina, ale něco tvrdého, drsného a dokonce pichlavého. No tohle, to píchá úplně jako větve stromů, vykřikla Lucinka. A pak uviděla světlo. Ne pár centimetrů před sebou, tam, kde by měla být za ní stěna šatníku, ale pořádný kus vpředu. Padalo na ní něco chladného a měkkého. V zápětí zjistila, že stojí uprostřed lesa, je tma, pod nohama má sníh a vzduchem poletují vločky. Milá školo, přejeme ti, ať nás nedusíš, ale pomáháš nám rozkvést. Máte rádi oslavy? To my, sedmáci, slavíme rádi a využijeme proto každou příležitost. No a oslava výročí založení školy je dobrá příležitost to pořádně oslavit. A jak nejraději slavíme? Přece tancem a skleničkou výborného ovocného džusu. A kdyby chtěl někdo náhodou zůstat sedět v koutě sám, nemá šanci. Jde s námi. O tom také naše vystoupení je, že slavíme všichni společně.
singing like na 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 every day. It's like my iPod stuck on replay, replay. Charlie's like a melody in my head that I can't keep from just singing like na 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 every day. It's like my iPod stuck on replay. Charlie's like a melody in my head that I can't keep from just singing like na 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 every day. It's like my iPod stuck on replay. Charlie's like a melody in my head that I can't keep from jumping, singing back. Na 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 na, every day it's like my eyebrows stuck on replay, replay. Milá školo, přejeme ti, aby světu dávala dobré lidi a přinášela dobré věci. Dámy a pánové, vystoupení, které teď uvidíte, asi většinu z vás překvapí. Z čísla 8. třídy pod názvem Světlo vám bude běhat mráz po zádech. Píseň je o překonávání špatných věcí. Když nás někdo pomlouvá a zhazuje dolů, my dokážeme vstát a žít dál. A na druhou stranu, nepomlouvejme a neubližujme ostatním. Už se to nedá vzít zpět. You all get yours. But I got smarter, I got harder in the
nobody, just me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. I don't trust nobody and nobody trusts me. I'll be the actress starring in your bad dreams. You just made me do. Přejeme ti, ať jsi zajímavá a je s tebou zábava. Chtěli bychom s Ondrou a společně s vámi trochu zavzpomínat, jak jsme prožívali tento školní rok. Na co asi myslela Klára a mnoho dalších z nás každý den cestou do školy? Přátelé, chvátám, nemám chvíli klid. Já tam, dávno už měl být. Ne, nesmídám, nesvačím, nestihnu to, nestačím. Promiňte, vážení, mám veliké zpoždění. Žiju, poprvé v historii naší školy absolvovali deváťáci taneční. Zjistili jsme, co by někteří z nich raději tančili místo tanga a valčíku. Jako každý rok, i letos v lednu, naši učitelé a zaměstnanci připravovali svoje taneční číslo na školní ples. Jaká melodie jim asi stále zněla v uších? O čem si možná zdálo paní učitelce Kopecké, když byla se sedmou třídou na lyžařském výcviku? Učitelé ptali v měsíci březnu, kdy se konečně začnou učit na přijímací zkoušky. Je to hvězda, je to hvězda.
co asi mysleli naši hoši, když postoupili do velkého finále. Já to mám, odskočím, tak vyskočím. Já to mám, za prlíku, tak mám už nezávý. Já na to mám, že to zaplatím, že to utvrdím. Já na to mám, že na mnou hlím každý hačača. Blíží se konec roku, uzavírají se známky, ale na co my žáci myslíme, když nás učitelé vyvolají? Proč právě já? Proč právě já? Když třeba jsem se ani v noci sám. Proč právě já? Proč právě? Roku písemky opraveny, známky uzavřeny a vysvědčení rozdáno. Co si pak asi řeknou naši učitelé? Kávu si rozsadí, o trochu víc. Svíjem to nádí, a jinak nic. Vy rodiče, míváte často starost o budoucnost svých dětí. Ale jak to možná všechno vidíme my, děti? Když se to dali, říkali mi naši, jo, dobře se ruč a jezdí to ukaši. A všechno vyrosteš, budeš na to nebrá. Kdo ví, že to si chodí pěkně štěku, které velký peníze až právě se žiju. Já jim ale na to řekci vím, hlídat všem dá. A co myslíte, co si my šestáci budeme zpívat za 25 let? Přejeme ti, abychom se v budoucnu chovali tak, ať se za nás nemusíš stydět a můžeš být na nás hrdá. Milujete jazyky? My ano. Už umíme anglicky, trochu německy i rusky. Dnes uvidíte, jak jsme se naučili další světový jazyk, a to je společenský tanec. Pojďte se s námi ponořit do rytmu hudby, protože rytmus, to je život. Thank you.
this feeling inside my bones. It goes electric, baby, when I turn it on. Off of my city, off of my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. My eyes are fucked, it's moving so phenomenally. Come on, I'm the way we rock it. So don't stop the, I can't stop the I can see what you're bringing. This život jako symfonie. Kateřina Jelínková. Každý den jako jeden tón, každý člověk jako hudební nástroj. První tóny zazněly s tvým prvním nadechnutím a od té doby hudba tvého života nepřestává znít. S každým, koho potkáš, hraješ jinou melodii. Veselou nebo vážnou, dynamickou či klidnou, pianissimo nebo forte, staccato či diminuendo. Občas je potřeba vaše nástroje vyladit. Někdy to jde snadno a rychle a jindy je nutné věnovat tomu delší čas, aby vaše společná hudba byla harmonická. Některé nástroje hrají ve tvé symfonii celý život, jiné v určitém období a další jen docela krátký čas. Ale každý z nich je důležitý, protože díky každému z nich je tvoje skladba bohatší. A i když jsi zrovna sám, hudba nepřestává znít a ty můžeš vnímat krásu zvuku svého vlastního nástroje. Každý den je jeden tón. Samotný tón nevytvoří melodii, ale na každém záleží, protože bez něj by nebyla skladba úplná. A jako nemůžeme hodnotit píseň pouze podle několika akordů, neposuzujeme tak ani život. Vždyť život v sobě má, stejně jako hudba, plno nečekaných zvratů a nových začátků. Tak chystají se dvě závěrečná pěvecká vystoupení. A já bych využil čas, než se všechno vzadu připraví, abych poděkoval všem žákům, učitelům, asistentům a všem, kteří se podíleli na přípravě těch vystoupení. Chtěl bych poděkovat hlavně paní vychovatelce Macičkové, která to měla nějak na starosti. Myslím si, že to zvládla velice dobře. Potom mám ještě dvě oznámení. Od ministerstva školství máme předběžně přislíbeno, že termín 19. června platí,
To znamená, že ukončíme školní rok dřív, tak jak jsme avizovali. To je první. A druhé upozornění, nebo takovou poznámku. Během školního roku děti psaly, kreslily různé obrázky a texty. Paní učitelka Šubařová to dala dohromady, vznikl almanach. Ten almanach díky sponzorům mohl být větší a dokonce barevný. Chtěl bych teda tímto moc poděkovat firmě Zeman Art za tenhle ten sponzorský příspěvek. Přeji dobrý den. Já navážu na vystoupení šesté třídy, kdy šestáci se dívali do budoucna, co by dělali za 25 let. Já jsem se podíval do minulosti, co jsem dělal před 25 lety. Před 25 lety jsem byl šesták právě. A tenkrát vznikla základní škola svaté Zislavy. A o základní škole svaté Zislavy se říkalo, že je trošku pro ty těžší žáky. Kdo má takového problémového žáka, dejte ho na svatou Zislavu. A tak se to mezi námi dětsky tenkrát říkalo. A tak jsme se opravdu na tuhle základní školu trošku dívali přes prsty tenkrát z toho svého dětského pohledu. Dneska musím říct, že základní škola svaté Zislavy je prestižní školou. A já musím poděkovat nejenom jako místostarosta za přínos městu, ale taky jako hrdý otec svých dětí za to, že mé děti můžou navštěvovat tuto školu. A děkuji Pavlovi jako řediteli, ale taky celému pedagogickému sboru a všem zaměstnancům Zislavy, protože oni pracují opravdu něco navíc. A to něco navíc z té školy dělá takovou, jakou je. Pavle, děkuju. Tak, děkuju vám, předám zaměstnancům. Chtěl bych opravdu poděkovat panu starostovi i panu místostarostovi ještě zpětně za to, že přistoupili aktivně při prodeji budovy naší školy a že to tehdy se podařilo. Musím říct, že pro nás to je obrovská věc. Cítíme se svobodně, začínáme budovu trochu víc opravovat a nakonec to víte, kvůli tomu skončíme dřív. Děkuji, že jste vydrželi až do konce, přeji pěkný zbytek dne a už bude pěvecké vystoupení. Na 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 na
slavnýho pod postelí, spadl nám z nebe do zahrady. Řekli ahoj, tak jsem tady, spolu prohledáme světy, tiše klouznem do rakety a jen máváme, máváme všem, kterým se s tou potkáme, joho.
A nyní bych prosila, aby sem přišli všechny děti z naší školy a kdybyste si vy dospělí vytáhli z kabelek záložky, které jste dostali u vchodu. Kdo nemá, bude opisovat od souseda. Na té záložce máte totiž všichni refrém naší poslední písničky na závěr.